Vyberte nejhezčí akci měsíce ledna. Hlasujte na www.hokejka.cz. Pod číslem 1 se o vaši přízeň uchází Radovan Pavlík a jeho únik v televizním utkání proti brněnské Kometě zakončený backhandovým blafákem. Číslo 2. Brněnská souhra, na jejímž konci stál Peter Müller. Číslo 3 má solo plzeňského střelce Milana Gulaše, který si zpoza branky poradil s Janem Lukášem. Pod číslem 4 soutěží Adam Lapšanský a jeho skvělá klička proti Chomutovu. Číslo 5. Brankářský zákrok Romana Vila. Číslo 6. Mladoboleslavský střelec Lukáš Dejdl, který se pro tento okamžik proměnil v nahrávače s očima vzadu. Vybírejte do pondělí 11. února do 12 hodin. Tři nejlepší akce uvidíte v Bully Hokej živě. Číslo 1. Únik Radovana Pavlíka s gólovým zakončením v televizním utkání. Číslo 2. Souhra brněnské Komety, na jejímž konci byl Peter Müller. Trojku má plzeňský Milan Gulaš a jeho výjezd zpoza branky. Číslo 4. Klička Adama Lapšanského. Číslo 5. Rychlý beton Romana Vila proti Martinu Zaťovičovi. Číslo 6. Skvělá zadovka Lukáše Žejdla.